150 dní. To bude teda ještě díl. 135 dní. Sorry Poláci. Vy máte OK. Pardon. Takže tak, no, zatím teda, jako. To ani Francouzi nemají tolik divizí jako ti Poláci, co zde je normálně. Chápete to? Normálně ještě Němci dostanou totálně na prdel, to bych se zasmál. Protože i ti Němci mají technicky za to méně divizí než ti Poláci. To jsem zvědav. Hele, Ajíčko začíná útočit. To je moje šance. Ale 215 tisíc mrtvých Maďarů je dost silné teda, no. Ale tady se začíná útočit, což mě začíná těšit. Tady my jsme se mezi tím stihli zakopat, že jo, a tak dál. Tam skoro jsem. No. Bum. To utočí Němci, to mě nezajímá. Polsko odmítlo a teď jsem teda hodně zvědavý, co se nahoře objeví a uskuteční. Protože teď je dost dobře možný, že prostě Poláci je totálně předou ty Němce. Tak schválně. A tak to mě asi tak netrápí. Tak schválně. Tak teď to kleslo na 99 až 142. Aha. Já myslím, že zatím ne. To je dobrý. Bulhaři by šli do frakce. A tak to já nechci. Jo, třeba tady se koukněte, jak je to vymlácený najednou. Tady prostě spojenci začínají bláznit a útočí. Hlavně, že máme leteckou převahu. Dobře, no tak točte vy, spojenci, já jsem v pohodě. Dívejte se, jak to jde najednou nahoru. I když mě teda taky, jako jo. To je hodně velké, hodně ztrát, jako 37 tisíc, ale myslím, že říkám, většina byla na začátku. Tak Poláci, já jsem vám věřil víc teda. Hodně víc teda jsem vám věřil. To mě docela zklamalo. Ale teď už můžu...
Já myslím, že ono je to celkem jedno. Ono to bude všechno 40, že? Tak dáme třeba... Vojvodinu. Jo, Benelux, takže Adolf jde. Adolfe, jestli to posereš, ale... Válka s Francií, Adolfe, neblbni. Adolfe, já nemám krytý záda. Uvidíme. Já vím, že jsem napřed. Asi ne, co? Tak to jsem teda Polákům věřil daleko víc. Už to kleslo na 55 až 150, no. Nemáte nějaké myšlenky, že byste se přidali? Jsem rád. Svědi, pojďte, pojďte, prosím vás. Třeba bych volnou armádu, ale... Pár Varšavy. To my ani nestihneme. Ani asi na ní nemá cenu dělat. No a vlastně spojenci v tom ještě nejsou, protože Poláci si udělali vlastní frakci. Ale jako roste to rychle. Papit Bulgaria, jo. Ty kráso. A ti to, to je dost National Spiritu teda. Na chvilku nebudu mít manpower, což je super, ale tam, jsou, tam je hodně těch spojeneckých divizí. Mně naopak roste, což jsem rád. Třeba mi něco Němci vrátí, to by bylo docela vtipný. Fajně. Ještě furt ne. Jsem rád, že tohle AIčko dělá. No a to je docela dost zbraní. Výborně. To vypadá velice zajímavě. No fakt, Bulhaři jsou normálně loutkou. Why we fight? Bulhaři jsou loutkou Rumunska. To je docela smutný.
A Adolf to bude mít asi o hodně jednodušší, protože většina britských a francouzských divizí je asi v Rumunsku. Což mě šokuje. Ale je tomu tak. Kolik máme? Combat with. Já jsem slepej. 28, to by mohlo stačit. Jo. Jako sice jako jo, samozřejmě budeme mít. Samozřejmě budeme mít war goal, ale teď ho samozřejmě nepoužiju logicky, že? Tak co, Rumuni už? Iron Guard. Pso. Všimněte si prostě. To hlavně ale dělají Francouzi. A Britové. Rumuni ani zas tak ne. Hlavně Francouzi a Britové prostě zuřivě útočí. Jak banda retardů. Myslím, že těch 13 divizí by to asi nevydrhlo. Kdybych je někam poslal. Třeba tady tak, by zautočili. Ale mohl bych to zkusit, hele, konec konců. Nic za to nedáš. Hej, taky mají nějaký bojové zkušenosti. Rozhodně třeba proti Jugoslávii posílat nebudu. Itálie si přidala, Němci vyhlásili válku Francii. Italové se přidali do osy, tak nějak očekávaně. Mhm. Jasně, ty války se asi možná slijou dohromady. Si myslím. Cože, komunistická Čína, co? Wow. Japonci, já myslel, že vyhrajete. Ale vy to teďka jako vypadáte, že... Jo. Že vy prohrajete. Co chceš? Ejo, pro tuto chvíli klidně. Itálie ne. Ty a Poláci se drží, člověče. Musíte uznat, že Poláci se drží. Takže se ty války slily dohromady. Největší ztráty mám zatím já. Tak schválně, pošleme tam naše tanky. To jsem sám zvědav. O! Oh. Jak dlouho? Škoda, že tady má... Já můžu. Jenom vy. No, jedna divize ne, pochopitelně. Můžou být i tři. Tak co, dostaneme se tam? Mohli bychom, co?
Ale ani ťuk. Musím ale uznat, že Poláky chválím, jsem chtěl říct. Už jsem nedostal šanci. Co dělají ty nemocniční toto jsem přesně chtěl. To, co by tak nějak člověk očekával. To já už zase natáčím přes 2 hodiny, Jiříku, ty asi jedeš. Jo. Kdyby zase vyhráli, ale a Italové získali veškerou Francii, tak by to bylo docela výhodné pro mě. Jasně. No, to byl obchod s Belgií. No a bohužel ta ropa bude chybět. Ale tady se snad zdá, že jenom Vojcechovský vítězí. To snad ne, takový zázrak. Ale tady jsou 2 jenom divize. Vy je prostě zaměstnejte zatím. Počkat, vás si stás. Aha. Zatracení Poláci a Rumuni. Němci, nemůžete to vyřešit, prosím vás, jako what the fuck. He, to může být trošku problém. To možná naopak ty tanky sem pošlu. Jo, jenže teď to zase bude... Já nechtěl. Ale je to tu zas. Do prdele. Wow. To docela zabolí, když se prorvali přes Mažinotovu linii Němci. OK. Britové a Francouzi si asi uvědomili, že mají trošičku problém tady. Očividně. Jasně, Nizozemsko. Nějaká jedna divize nás nezastaví. Jo, tady už to Němci berou. Bychom měli pohnout teda. Focus se dodělal. Syntetický průmysl. Ale vlastně já ten tech, já to dostanu tak jako tak. Ten bonus research slot, takže dáme toto.
Tak, teďka já se to pokusím nějakou záhadou. Jo, já bych potřeba smazat. Ne, já bych to třeba smazat. Jo. No to bylo jenom blbě vidět. No je, protože já nejsem ve válce s Polskem, no, takže to je tam ten problém. Ach jo. Prostě neprorvem. O můj bože. Nedívejte se tam doleva. Fakt ne. Fakt to nestojí za to. Nikam nepůjdeš. A tebe musíme zastavit, abys tam nešel s nima. Indulás Rokis. Hele, ale jedny už jsme vyhnali. Krát moje ztráty narostly o 100 000, mám pocit. Tyhle divize jsou tady úplně zbytečný. Protože to AIčko všechno přesouvá kvůli tomu, že se to takhle protáhlo ty linie. Bože můj! Maria. Oh. Pád Paříže, jo, my víme, do rukou Itálie, znovu. Mussolini, na čem jedeš? Na jakém produktu? What the fuck? Okay. Ne, žádná letadla, já si myslím, že tady jsem na tom v pohodě. Ech. Tady bychom je mohli obklíčit, čověče. Tady je zastavím. Výborně. No jen tam běž pěkně, další jednotka. Akorát... Vy pojďte tam. A vy pojďte tam. Ten útok skončil zrovna v tu chvíli, to je dobrý. Tady počkáme, se doplní organizovanost. Můžete rovno na Bukureš, pokud to půjde. Bože, to je nechutný, co se tam děje na tom západě. To je strašný. To je fakt strašný. To je jako Polsko, jo? Jako... To fo, proč je to červený?
Roste to rychle, no. Lucem... No, tak. Jo, my už tady jsme. Tak, Bukurešť. Vy pro boha, ne. Je pravda, že něco z toho jsou ty... Tak, ať se v tom aspoň trošku vyznáme. Jo. Vy jste tady kluci úplně zbyteční, vy pojďte někam sem. Třeba. Šup. Až na vás. Ach jo, to mě štve, že se to tady takhle přesouvá blbě. What the fuck. Akorát tohle číslo je teda krutě vysoké. A tak se na to jsou Britové zase ztratili proti mě 328 tisíc, takže prostě ty ztráty asi to bude 50-50, jo. Ty si jeď kam chceš, dobře. A ty pojď sem. Bych to doma třeba i smazal. Co? Takhle? Ho? Už to? Trošku pobereš? Snad jo. Hele, se na druhou stranu, pokud si Němci zaberou toto, já vím, že tam je ta ropa. Japonsko vyhlasovalo jako komunistické Číně. Svět jde do čudu. Pokud zaberou to, kde je ta ropa, tak já se budu muset bát Sovětu. Belgie kapitulá, to nikoho nepřekvapí. Za 6 hodin vypadnou. Já zkusím zdržet aspoň na chvíli. Bych. Adolfe, proč? Adolfe, proč? Já nemám čas na takový nesmysly. Kluci, vy nikam nepůjdete. No, jak očividně, ale asi budu muset. No, dobře, no, tak já tam pošlu pár jednotek teda. Gorončok. ...93, Brite vypadni, super. Tak, my už tady můžeme být v klídku. Jo, jenže tady jsou zase Bulhaři aj. No. Hele, nemohli bychom udělat toto. Padnou za 21 hodin. Za 12 hodin, takže za 21 hodin. Útok. Jo,
stejný tady. Indulash Rockies. Indulash Rockies. Indulash Rockies. Ty má to je jediný, co umíte říct, Maďaři. Tady nám to furt nevychází ten útok. Tady je totiž 9 divizí. To bychom mohli obklíčit. Pojďte do té Bukurešti. What the fuck? What the fuck? To je jako co? Co to tady je? Japonci jako... Hirohito. Co to má být? Protože já tomu vůbec nerozumím. Jakože vůbec tomu nerozumím. Ale mohli bychom samozřejmě zaútočit, není problém. Jo, my bychom ale mohli zaútočit jít sem. Ať to rozdělíme konečně. Myslím si, že jednu armádu už pomalu pošlu na Jugoslávii. Ho? Moře? Kde? Mám 3 dockyardy, ale nemám přístup k moři. Jakým způsobem to funguje, úplně nerozumím, ale já to nehodlám rozporovat. Takže tak. OK. Nehodlám to rozporovat vůbec. No proto. Pošli ten tank tam. Ať obklíčíme tady tohle srandamilu. Kluci, vy je zastavte. Hele, máme Bukureš totiž. Co ti Rumuní? 97%, no tak jako fakt. Pepičku, je toto možný? Za jak dlouho seš pryč? Švýcarsko, jo, děkujem. Adolfe, nerozumím tomu, co jsi udělal, ale jsi chtěl nějaký území, na někom ses vyblbnout musel. Skandinávie. Nizozemsko kapitulovalo, Dánsko je ve válce s Německem, rozumím. Tyhle 3 divize obklíčíme brzo. Výborně. No a část mají Němci, část máme my. No. Dobře, a teďka bude velký oprus toto. Kluci. Já vím. Tak, toto budete mít na starosti vy. Vy. Toto všechno smažu, tady tyhle srance, tady co máme. Hlavně těchto 80 čar. Vy. Myslíte si, že když kliknu sem, že se to nakreslí rozumně? Aby šlo. To by bylo lepší útočit tady odsuť. Jasně, Norové jsou v tom taky. OK, nevím, jak chceš projít takhle, ale dobrá. Nicméně máme, hele, máme dok. Takže...
Jo, já bych si to mohl ale nejprve vyzkoumat. Ho! Za 26 dní, dobře. Za 26 dní se vrhneme na Battleship. What the fuck? Skoro 500 000 mrtvých Maďarů, nebo teda Rakousko-Uherců. Ale dali jsme to. Skoro 500 000 mrtvých Britů, takže... Hele, je to 50-50 v tomhle ohledu. Ale nemáme přístav, to je vtipný. Zmíně na pochodu jsem, jo. Okamžitě. Se mi zase rozděluje, to je super. Jo. Jo. A nejprve ještě jeden reset slot. Kdybyste zautočili tady takhle rovnou, tak to máte z krku. Ty Briťáky. Karel II. Abdikoval. No Karol. A samozřejmě tady, že jo. Tataresku, no tak good luck, have fun, Užij si to. Sověti, prosím vás, já s váma ve válce nebudu. Pokud se nenaštvete kvůli tady tomuto. Ale tak mají to Němci, hele, tak snad to bude v pohodě. Zok utekl do Itálie. Gratuluju. Moje divize dostala na prcku. Dánsko kapitulovalo, co se děje věci? Jo, už máme přístav. Akorát zatím můžu stavět jenom konvoje. 12 dní, to je chvilku. Jo, aha. Proti Němcům. Ta linie být nemusí. No, tady jsme je krásně obklíčili. No, tak zničíme dvě britské divize. Island se osamostatnil. To je věcí, čověče. No, Britové už vypadněte. Dobře, já vím, já jsem vám nenakreslil žádnou frontovou linii. Takže vy budete mít tady tak. Prostě uděláte spearhead. Sem. Celá armáda, děkuji. No a je po nich. Ten 82, on se dostal na další skill, co? 6. Myslím si, že Ambusher, protože ten bude krýt tady naše jediné postavení u moře. 4 dny už to skoro je. Jo, část armády se dokonce vrhnula sem. Co chceš? Ale nic nebude, Adolfe, prosím tě. Já vůbec nemám zájem o nějakou osu. Já si to tady vyřeším dole, jako ty naše záležitosti, a potom možná půjdeme na vás. Battleship, děkuji. Zatím bych mohl dělat konvoj asi, co? Ať to nezahálí. Peace.
arsenalu. Mhm. Já vím. Ale teď mě to zase tak úplně netrá. Když už produkuje něco, Shang-Sian State kapituloval. Jo, stavím toho víc než do... Tohle se mi bude hodit do budoucna. A teďka ještě... Teďka se musím soustředit na tu válku především. Indulash Rockies. Indulash Rockies. Je pravda, že ty máš jako hodně dobrý skill, ty bys asi neměl tady tak zahálet. Tady je pěchota, takže to dává smysl. Vojcechovský, ty nejsi Indulash Rockies. Ale jsi taky infantry expert. A tesařík? Tesařík ještě nedostal. Bum, brm, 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 brm. Tak jo. Vyměníme to. Ty máš skill 6, ty máš jenom. Já jsem slepej. Moment, takhle je to nejjednodušší. Ty máš 5, no tak kluci, vy jste se vymodili. To budu muset udělat nějakou random na defense těch provincií. Takže teďka momentálně vy se na to vykašlete, jasně, já vím. Se na to vykašlete, půjdete tudy. A bude prostě ofenzíva tudy. A musím se probít přes Turecko. Super. Lol, Italové. Tady musím do... Ale budeme muset taky porazit Brity, což bude docela vtipný, což protože nevím, jak to zatím uděláme. Zatím netuším. Koho viděj? Viděj! Hele, tady není nic. Takže... To velice agresivně spust. Pak si smyslem na Jugoslávii. No, ty můžu stát tady aj klidně. Ať máme trošku delší moře. No a aby se ta... to jsem si teda vygooglil, nebo respektive jsem našel takovou radu. Aby se ta bitevní loď nestavila 3000 let, jo. Tak to uděláme následovně. Tady je sice spoustu krásných... Ale já bych potřeboval... Pátkáhy. Jo. To si prostě tam vlikněte. Zatím můžeme stavět takhle. To já už hraju normálně skoro 3 hodinu v kuse. To je prostě tak, když vás to chytne. Teďka nemám čas, teďka si nalívám pití. Prostě vás to chytne a jedete. To je pravda, že tohle u mě umí vyvolat jenom Hearts of Iron. Respektive hry od Paradoxu. Hearts of Iron EU4, tak prostě sedím a hraju. A je mi to úplně jedno. Ne, Jugoslávie, ne. Teď ne, Adolfe, ty šuliné. Proč to musím být já? Prdele. Viděj. Máte jakou barvu, to jste vy. Okay.
toho nejsem nadšený. Fakt ne. Teď jsou skoro, vole, v Budapešti. Díky, Adolfe. Jsi strašně hodnej. No, jasně no. Šušature kurekeť, nebo co? Díky, Adolfe, to sně fakt udělá radost, ty vole. No hlavně, že teďka tady Mussolini. Jo, vole! Italy first! Jaký ptákoviny. Aha, Chorvati. Tak to trošku zjednoduší tu válku, ale i tak jsem naštvaný. No. Jinak samozřejmě díky, Adolfe. Ještě štěstí, že ignorujou tu Budapešť, že? To bych to měl trošku horší. Vlastně, dát nikdo nevyhlásí válku Řecku, protože v tu chvíli já křičím normálně konec. Vojcechovský, prosím tě. Jo. Nic nebude ta loší. A vy Chorvati už vůbec ne. Přišli jsme o Budapešť mimochodem. Menguko kapitolo. Já doufám, že normálně ti Jugoslávci se vzdají dřív. Tohle mě docela děsí. Qing China, China, komunist China. Fakt doufám, že se Jugoslávci vzdají dřív, než se vzdáme my, protože jinak to bude docela vtipné. Jsou nás všichni velice agresivně teďka momentálně, ano. Protože na Bělehrad. Když oni nám, tak my jim taky. No, my jsme tady zaseklí. Bože můj. Jsem vás ta Budapešť. Jo, Jižní Afrika, tyjo, to je furt někdo. Mohli byste zabrat zpátky tu Budapešť, prosím vás, děkuju. Myslím, že jakmile budeme odčukávat se mít Bělehrad, tak to bude dobrý. Chorvati mimochodem ten našel. Když jsme u toho. Research time, jo. Jo, Naval Warfare, ale musím mít hotový. Oh, mfg. Do budoucna na tu. To jsou čuráci ti Chorvati.
Jako fakt? Jako úplně ze srandy. Adolfe, díky, vole. Fakt, no, dostaneš pusu. Si myslím, protože jako... Protože nic jiného k tomu říct nemůžu. Jo, sorry. Jo, třeba tyhle jednotky tady stojí úplně zbytečně, vole. Já vím, že jsem to trošku to, ale už jsem nechtěl. Debrecem, všechno toto je naše, jo. To se musím smát tomu, co tady teďka vidím. To je veškerá moje armáda je v prdeli, vole. V Bulharsku. Ještě byste tady mohli spojenci teďka vylodit. Já bych začal řvát. Bolestí. Vyloženě. Tři dny dám. A je to tady, vole. Je na čase. Šnedárku, sorry, ale potřebuju tě, abys hlídal tuto oblast. Dám ti pár jednotek na to. Protože tohle mě vytáčí. Hodně silně. Bože, toto je clusterfuck. Protože Jugoslávci ještě nehavarovali se, chtěl říct. Nekapitulovali, protože jim furt mají Bělehrad. Oni mají furt Bělehrad. Proč vy třeba neutočíte na něho? A nezničíte. Nezničíte je. To, že Chorvati mají Budapešť, je na facku. No, to je strašně sexy toto. Ale nemění to nic na tom. Ještě pořád čekáme, až vykapitulují se ti pitomí, vole, Jugoslávci. A stejně si myslím, že Budapešť bude jejich. Wow. Wow. Je to krásně, aspoň, že ty jednotky zmizely. 8 divizí. To je hezké. Vy to taky zničte. Ty vole, já jsem přišel od Budapešť.
Protože Adolf Šulda, jo. Tak tomu nemám moc co dodat. A vyhlásil válku. Já bych rád poslal zpátky tu, jo. My jsou fose, co? Proč byste je dávno nezničili? To by se člověk posral. Pravoplatně naše území. Jasně. Japonsko vyhlásilo válku ještě Junanu. A tohle je docela blbé, čověče. Nahoru, vole. I když teda jako musím znamenat, Čína se tady mele dobře, no. A Japonci tak trošku jako jsou úplně totálně lůzři, protože přišli o všechno, co tam měli. To ti gratuluju, Hirohito. No a třeba vy tuhle divizi byste francouzskou mohli taky zničit. No, díky. Potřebuji se nějak dostat do toho Jeruzaléma. Ještě jedna. No. Tam proběhl mír. A oni přišli... Jo, vznikla Korea. Tohle vypadá trapně, ale. Válka se Sovětským svazem. No vidíš, Adolfe, ty jsi blázen. Ty jdeš skutečně do toho. Zatímco my... Nás čeká taková jednoduchá sranda. Když bych je mohl nalákat dovnitř a pak je obklíčit. To je možná lepší nápad. Ups. A to asi udělám. Tak vy půjdete sem. Zatímco tahle armáda půjde tady takhle sem. Nalákám je dovnitř, obklíčím je a zničím. Protože bojovat tady přes ty dvě provincie by byl nehoráznej balšoj. Mohl byste mi prosím vás vrátit? Moje pravoplatné území. V Chorvati. Máte něco, co mi patří? Jo, je to tady. Jo, ještě, ale počkej, ještě musím dát... Xinjiang, White Peace, Yunnan, China, takže to skončilo tam. Celá tato armáda... Pojďte sem. Už to dělám? Už to dělám. Tyvo, a to mě Chorvati naštvali teda. Tak co, mimochodem, jak to vypadá tady s váma? Vylepší stali novou linii, no.
1,1 milionu. Ale teda moc divizí Adolf nemá, aspoň tady podle tohoto. Možná bych se měl vyprdnout. Možná bych se měl sakra vyprdnout na nějaký Turecko a vlítnout teďka do nich taky. Když oni jsou jako nic, že jo? Hele, dejte mi schválně vidět do komentářů, jestli mám jít na Turky, nebo mám to zkusit normálně prubnout, vzhledem k tomu, že Němci právě vyhlásili válku Sovětskému svazu a dost pravděpodobně se do toho přidají i Španělé. Jestli mám udělat Turecko, nebo naopak prostě vyhlásit válku Ose. Schválně. To by mě zajímalo, co vy na to říkáte.